neděle. Ať jste kdekoliv, užívejte si volání v mobilní a pevné síti O2 až jeden rok od pátku do neděle zdarma. O2. Užijte si volání zdarma se stylovou Motorolou Riser Z3 za 1995 korun. Ježiš, to chci. To je ono. To je ono, Ježiš, to musí mít. Nechrápej, zítra se dočkáš. Sleva 70%. Fíha. A každý den losuju jeden auták. A tenhle to má zadarmo. Jdi a toč. Soudný den? Kovboj Woody o tom něco ví. Jistoty jeho života vzali tehdy za své. Ale jak by se s tím ten drsný chlapík mohl jen tak smířit? Toy Story. Příběh hraček.